tři ministři zahraničí. Jo, to je docela vlastně na této sále. Takže já počítám na čtyři. Je tady pan ministr Šedivý. Pana ministra Šedivého vidím, pana ministra Schwarzenberga vidím, pana ministra Vontrudy, pana ministra Žánice vidím čtyři, omlouvám se, já nejak. Ne, já vždycky myslím na Sašu jako na ministra obrany, no, ale je pravda, že tohle jsem upřel. Omlouvám se. Tak, takže tedy vítám ministra Josefa Želejce, ministra Alexandra Vondru, pana doktora Horáka, který v době inkriminované, o které budeme mluvit, řídil odbor mezinárodního práva na ministerstvu zahraničních věcí, a Bohumila Dvořela, známého komentátora, který již léta se vyjadřuje k česko-německým vztahům a který také byl jedním ze signatářů a iniciátorů iniciativy smíření 95, to bylo smíření 95. No, čili, a teď jenom pár slov ke genealogii této diskuze. Já jsem asi před 14 dny, možná před 3 nedělemi, jsem v tisku zachytil, dostal jsem pozvánku na akci Institutu Václava Klause, jak jsem vyjednal a podepsal Česko-německou deklaraci, míněno tady, jak jsem já Václav Klaus vyjednal a podepsal Česko-německou deklaraci, a já jsem začal si trošku jako pátrat v paměti, že mě to nějak úplně jako nesedlo, a pak jsem se ještě díval do nějakých knížek a do svých poznámek z té doby a telefonoval pár přátelů a řekl jsem si, že možná je třeba to téma ještě rozvést, protože, jak dobře víme, každý úspěch má mnoho rodičů, ale neúspěch je vždycky sirotek, a Česko-německá deklarace z roku 1977 byla z toho historického pohledu úspěšná záležitost, a proto není divu, že se k ní hlásí celá řada lidí, ale myslím si, že mají dostat příležitost všichni. Takže já bych začal otázkou ke všem našim panelistům o prehistorii Česko-německé deklarace. Co vlastně k tomu úmyslu bylo, kde vznikl, kdo se jim nejdříve začal zabývat a z jakých kořenů vyrůstal. Kdo by chtěl první? Nemám žádné pořadí v hlavě, takže... Ale když to jasně nemám vůbec nic společného. Já jsem se na tom vůbec nějak nepodíval na této záležitosti, protože já jsem byl rok, akorát jsem u Klausera, to se tahle věc ještě nebyla otevřená vůbec, tak jsem tam odtek odešel a pak jsem to sledoval jenom od stopu. Čili já tomu jenom říkám, že tomu nemůžu mít. Takže můžeme celkem s jistotou konstatovat, že v roce 1992-1993, kdy jste působili jako zahraničně politický poradce, nebo politický poradce Václava Klause na úřadu vlády, iniciativa nebo myšlenka Česko-německé deklarace se nerodila. Já takhle přesně řečeno, já jsem se s ní nesetkal, nevím o tom. Vím, že tenhle ten problém byl otevřený. Ten problém prostě, co tedy se světovědomský problém, tak ten problém byl otevřený. Ale ta myšlenka, s tou myšlenkou jsem se nesetkal. Dobře. Já myslím, že musíme pátrat dál. Jedno, jak si zmíst, kde existoval zájem o česko-německé vztahy od roku 1990 už byl Pražský hrad. A Václav Havel, jak dobře víme, jako začátkem 90. let, tak tato smlouva vlastně jako neřešila. V zásadě to Němci vždycky nějakým způsobem ultimovali i naším jako vystřícným gestem ve vztahu k sudetským Němcům. Když bylo evidentní, že vlastně na té úrovni Jiří Dienstbier a Hans-Dietrich Genscher vlastně nic možný není, že jo? Dienstbier, který trval na té de jure tlustý čáře, která Němci vlastně drželi setrvali své právní stanovisko, že nic takového nemůžou udělat, že by se dostavili nároků svých vlastních občanů. Tak se to nehýbalo kupředu a tam byl moment v roce 1991, kdy Václav Havel se pokusil udělat nějaký průlom, takže asistoval Karlem Schwarzenbergem, mnou, Michalem přišel s určitou iniciativou, jak zapojit naše bývalé občany do procesu možného nabití československého občanství. Jo. Ale tato iniciativa, přestože ji Pavel osobně prezentoval kancléři Kohlovi, vlastně přímo od Kohla nikdy nebyla zodpovězena. Postrannými účkami chodili i vzkazy takového typu, že jako bychom chtěli víc. My jsme si to tehdy nakonec vykládali, že vládě Kohlu bylo jasný, že Československo nepřežije a v zásadě spoléhali na to, nebo možná žili nějakou naději, že s rozdělením vlastně Česká republika na jedné straně bude mít větší manévrovací prostor a pak nějaký slabší partner. Čili podepsala se nakonec ta velká smlouva z toho roku 1992, která normalizovala vztahy po konci studené války, ale nevyřešila ten problém. A pak samozřejmě se vytvářelo nějaký podhoubí po dva roky, z kterého vyrostlo to vlastní rozhodnutí jednat o Česko-německé deklaraci. A tam, jako já ocením, že Václav Klaus si klade jako na tohle zásluhy, já bych mu neuberal tu zásluhu, že nakonec našel tu odvahu smlouvu podepsat nebo tu deklaraci. A svým způsobem paradoxně podle mého soudu byl taky u počátku vlastně rozhodnutí Josefa Želence to nějakým způsobem řešit, protože jak si tak matně vzpomínám, právě Bohuš Doležal, když pracoval ještě jako poradce Václava Klause v 93. roce, tak Bohuš Doležal že velmi konzistentně, dlouhodobě zastával stanovisko, že česká strana si má sednout se sudetskými Němci a vyřešit to prostě s nimi. A myslím si, že byla taková doba, kdy vlastně Klaus sdílel toto stanovisko. On jako muž s mimořádně vypracovaným sebevědomím pokládal, že to určitě zvládne. A dokonce se domnívám, že to v nějakých nestřežených chvíli slabší slíbil i kancléři Kohlovi, který vlastně v tom 93. roce byl, že Klaus měl samozřejmě ambici hrát na tom větším hřišti a teď vlastně Kohl byl jediný, kdo se tehdy nabízel, že teď Kohl byla pryč. Ve francouzství byli, myslím, sociální, ano. Já tě na chviličku tady přeruším a... Jenom, že bych dokončil tu větu, že myslím si, že to v nějakém momentě jako by Kohlovi slíbil a pak to nebyl schopen dodržet. Mimo jiné, že jsme se proti tomu postavili, pan ministr, protože zcela správně věděl, že tento problém nelze řešit mezi Prahou a Mnichovem, jakože prostě spolkový vlády to nejde. A k tomu se pak musíme vrátit. Jo? A politickou reprezentací. A já jsem proto doporučoval, že jako tohle by se nějakým způsobem dotět, ale na možnost by se odečítěla, tak by se udělal. Mělo to, se o to pokusil, byl, jak ty právě řekl, jakou tomu úplně otevřený, tady to, jestli, jaký motivy ho k tomu vedl, já nevím, já mám řekl, že měl vědo politicky představitelný, což jo, a víc k tomu říct nedroubnu, ale tenkrát to zprostotává na tom, že se proti tomu velmi zásadně postavila jedna malá koaliční strana, a to ODA. A ty prostě zase tohle měli na tom a jestli možná k tomu taky něco řeknete, mě by na tom zajímala ještě jedna věc, jak to, že přišel s tím Kinkl. Kinkl byl FDP a jak si sudeto-německá problematika odevřila náležela CSU a teda případně té velké straně, ale jak si svobodní demokraté se nikdy vzájemně nestavěli. Kinkl to neříkal takhle. Kinkl, z toho, co říkal Kinkl, bylo vidět, že by ta německá strana přivítala, když by tady byl nějaký přímý kontakt. Nic dalšího. Jo, takhle. Tak já si to pamatuju. Tak a teď principál v té době. Já doufám, že nebudete organizovat po každé debatu, když něco zazní v institutu Václava Klause. Josefe, ne, nebudeme, ale přece jenom tahle záležitost, myslím, hrála určitou roli a měla určitý význam. Já jsem rád, že ta debata je, děkuji za pozvání. Teď, když bylo výročí, tak proběhlo několik takových konferencí a je to příležitost přece jenom podívat se zpět a říct si, zda tehdejší vášně a vize nakonec otevřeli prostor pro něco pozitivního, nebo naopak se prosadily věci, které i v té době byly zdůrazňovány jako riziko pro český stát a pro český národ. Ale já mám pocit, že nelze o ty deklaraci mluvit, aniž bychom se podívali na to, jak vypadaly česko-německé vztahy po sametové revoluci. A tím nemyslím jenom vztahy mezi vládami, vztahy, které se snažil nějakým způsobem ovlivnit prezident republiky, ale je důležité se podívat na to, jak vypadala situace na obou stranách hranice po pádu, bezpečném pádu železné opony. My si musíme uvědomit, a mimochodem teď si budu citovat Berta Posselta, který tady byl před týdnem, jsme měli právě takovou hodnotící konferenci v rámci Česko-německého fóra. On říkal, na jedné straně jsme byli my, sudetští Němci, kteří jsme byli přesvědčeni, že a na to jsme se těšili dlouhá desetiletí, že když padne komunismus, padne železná opona, tak se vrátíme do svých vesnic, do svých měst a budeme tady žít. A na druhé straně tady po 40 letech komunistické propagandě, která zdůrazňovala, že jedinou ochranou před takzvaným německým revanšismem je pokračování komunismu tady a konfrontace. A teď ty dvě věci na sebe narazily a samozřejmě to vyvolávalo další politické procesy a události. A my jako česká politická reprezentace jsme s tím byli konfrontováni nejen ve vztahu k Německu, ale také ve vztahu k tomu, co se dělo tady doma. A to bylo to podhoubí, které ovlivňovalo jaké to bylo politické téma pro extrémní pravici nebo pro extrémní levici. Sládek, bohudík, že už tady není, vlastně to bylo jeho klíčové téma. Když se podepsala deklarace, on zmizel z politické scény. Komunisté udržovali toto téma jako velmi, velmi důležitou součást svého politického programu. Hrozilo, že kdybychom to takhle ponechali, tak vlastně ty národy se k sobě otočí zády. Jasně, už jsme byli demokratický stát, směřovali jsme do Evropské unie, přemýšleli jsme o alianci, ale toto napětí tady spíše se zvyšovalo, než že by viděli cestu, jak ty věci přivést do konstruktivní spolupráci a otevřenosti, která by odpovídala otevřenosti hranic a toho, že jsme chtěli patřit do západní Evropy. V této atmosféře bylo mnoho pokusů, Bohuž tady mluvil o tom, jak Kinkl byl v Praze a žádal zahájení kontaktu se sudetskými Němci. Protože Kinkl byl FDP, jak jste říkal, Michale, není v tom důležitá věc. On, spolková vláda byla pod tlakem bavorské vlády a CSU. Ta asymetrická politická struktura křesťanské demokracie v Německu vytvářela mimořádný pákový efekt. To znamená, že vlastně dovedli z toho udělat problém pro kancléře, přestože z hlediska celoněmecké politiky to tak klíčový problém neměl. A Kinkl v tom pál, on byl já nevím, jestli protože byl minoritní člen koalice, ale on nebyl příliš razantní prosazování nějakého zahraničně politického pohledu FDP. Chtěl být s kancléřem a takže toto nějakým způsobem se snažil tady otevřít. Pro mě a vůbec na ministerstvu zahraničí po podrobném pohledu na ty právní souvislosti těch věcí bylo zřetelné, že nedosáhneme výsledku, jestli nebudeme jednat se spolkovou vládou. Že bychom se přijetím toho, do čeho nás se snažil povzbudit Kinkl a Kohl, tak dostali do situace, že tady bychom jednali a spolková vláda se dostala do pozice arbitra, což z mnoha důvodů by představovalo takovou situaci, která by nutně skončila s tím. A to byl ten problém, kde došlo k prvnímu, bych řekl, střetu o celý koncept jednání. A druhý problém byl, jak překonat ty dvě právní, ten rozdíl v právních doktrinách, kdy na jedné straně česká strana měla koncept neplatnosti Mnichovské dohody od samého počátku, se všemi důsledky, které to mělo pro náš právní řád. Německá strana uznávala nespravedlivý charakter ty dohody, neplatnost, ve slově se shodli na formulaci nulita, ale nemohli přijmout ten český koncept. Druhá věc, která souvisela právě se vzdáním se požadavku na odškodnění české strany, že by to mělo v německém ústavním systému a v každém našem okamžitě žalobu na spolkovou vládu. to byla ta situace, která potom vyústila v těch našich diskusích v vizi politického hráče. Musím říct, že Královský král asi to ani neuvědomuje, ale jeden z podstatných impulzů vzniknul při rozhovoru právě s ním. On je právník a takový pozitivistický právník. Důkladně všechno zná a velmi důkladným způsobem to všechno vysvětluje. Tak jednou mi Bonu asi hodinu a půl vysvětloval, proč nelze podepsat žádný právní dokument. Ale na druhé straně říkal, nedovedu si představit, že by kterákoliv demokraticky zvolená vláda v Německu v horizontu 10 let, kdykoliv sama od sebe vznesla vůči České republice nějaký národ související s minulostí. Nemůžeme to podepsat v právním závazku, protože by to na nás dopadlo, ale toto je vyloučené. Takhle on to prezentoval a to byl počátek našich úvah o tom, překlenout to tedy politicky cíl za slovo, které mimochodem znamenalo dobrý odhad německé politické situace a vybudovat projekt, který by nebyl právní, ale politický a přesto by byl dostatečně věrohodný, že by vytvořil fundament pro otevření vztahu nejenom mezi Českem a Německem, ale také mezi Čechy a sudetskými Němci. A já si myslím, že přesně toto se povedlo a díky tomu teď vztahy na všech úrovních, mezi státní přes běžné civilní a také vztahy s baholskou vládou, s saskou vládou, jsou ve stavu, který byl nepředstavitelný před 20 lety. A jestli objedete německé hranice kolem dokola, tak obtížně nacházíte souseda Německa, který má tak mnoho vrstevné strany. V té současnosti se určitě dostaneme. Já bych si chtěl tady vidím neverbální netrpělivost kolegy Doležala, ale ještě bych si chtěl jenom upřesnit některé parametry. Jestli vám správně rozumím, tak ten koncept té deklarace na rozdíl od právně závazného dokumentu zešel z naší strany. A kdy se tak asi stalo? Protože to historiografie jak si neuvádí, aspoň když se to nepodařilo. Já si nemyslím, že koncept politického dokumentu jako základu byl jenom českým nápadem. Samozřejmě mezi sudetskými Němci, sudetsko-německým krajanským sdružením a tím pádem v bavorské vládě žil koncept jakéhosi aktu omluvy českého státu vůči sudetským Němcům, což měl být politický akt. A samozřejmě tím, že jsme začali jednat a trvali na jednání se spolkovou vládou, tak my jsme měli v ruce iniciativu, která jsme udrželi už do konce. Jak to vnímala, jak se ptal kolegy Horáka, jak to vnímala diplomatické dělnictvo, kdy vlastně se začalo skutečně pracovat na vyjednávání a na dokumentech výhledných souvislostí. No, děkuji. Právníci byli přizváni vlastně hned od samého počátku, protože přece jenom bylo jasné, že v těch česko-německých vztazích visí ve vzduchu spousta témat, která buď to byla, se zeptám vás, kdy byl počátek světa, tak pro některé lidi je to zhruba přes 6 000 rokama. Jo. Já bych tady se chtěl taky dostat k nějakým označovým. Protože oni to nevědí. Protože se dostali až když jsme potřebovali. Kdyby to začal hodit, tak se nikam nedostane. Ale prostě tam byl trojuhelník, který tady jaksi Josef Želežec velmi detailně popsal, kdy vrcholy byly Bonn tehdy, protože ještě jsme začínali, kdy byl hlavně město Bonn, Mnichov a Praha. Kinkel vlastně ty vůbec nic řešit nechtěli. Pro ně to byl obtížná biznis, ta minulost, nechtěli to řešit, ale chtěli mít doma klid v Mnichově. Čili vlastně jezdili do Prahy a říkali, sedněte si s těma sudeťákama, to jsou takový dobrý hoši. Tady nám doma radili taky, že jo, Bohumil Doležal, Petr Pithart a další vlastně to též, jo. My, poučení tím, jak jsme prostě dopadli jak sedláci u chlubce, že jo, na hradě, jsme věděli, že nemůžeme udělat nic, dokud nám spolková vláda nedala tu záruku. A co zdynamizovalo vlastně tu situaci tak, že se začalo jednat, byly 3 věci. Jo? A to je, myslím, pokud bychom se ptali, kdo má jakoby zásluhu na tom, tak pokoření za A. A ten nemá moc velkou zásluhu, ale je to důležitý. Léto 1994, kdy Richard Holbrooke už po smrti, americký velvyslanec, v Berlíně je narychlo Clintonem povoláván, aby se ujal náměstka ministra zahraničí pro evropské věci a protlačil ve Washingtonu proti vůli byrokracie, včetně tady paní ambasadorky Volkovi, která byla v Praze, rozhodnutí Clintona rozšířit NATO. Jo. Protože ty jeho lidi Clintonovi to nechtěli a Holbrooke měl pověst buldozera, že taky dělal pak Balkán, že už se tady vysvětšil. Cestou z Berlína se zastavuje v Praze, do Washingtonu, sedne si s náma a říká, hele, příklad to znám z toho, ten monolog je v tom trojuhelníku, velmi důvěrně říkal, podívejte, jako na to rozšíříme, když nebudou žádný sousedský spory, to tam musíte vyřešit. Předpokládám, že to sami řekl i v Německu, čili číslo 1. Číslo 2, řekl Bobrovský, jako bylo třeba, ale vyvolat tu veřejnou výnosku. Josef Želeněc někdy zima 94-95, v tom předložení začátek 95, dává interview pro Frankfurter Rundschau, dneska noviny, a jestli ještě existují tehdy, ale přeci jenom to byly docela důležitý noviny, kde říká zcela zásadní větičku, německá spolková vláda, to znamená Klaus, Kinkel, jo, Helmut Kohl, nikdy žádný požadavky vůči Čechům nepostavil, což je pravda. To schéma probíhalo do té doby, ty 2 roky tak, že ty Kinkelové prostě přijeli do Prahy, řekli, seděte si s nima, to jsou dobrý braši, my jsme nám to řekli, to takhle jenom víte. A bylo to mikroskopická součást těch jednání, na které se 95% bavili o budoucnosti. Pak se vrátil Kinkel do Bonnu, zvednul telefon a zavolal Neubauerovi nebo Štojbrovi a říkal, hele, zdvihnul se to, ale Češi řekli ne. Jo, a tím se jako ty vztahy dál jako pravili. A průlom nastal v tomhle, tahle ta jediná vědička, kdy prostě nikdy ta spolková vláda po nás nic nechtěla. A v tu chvíli začaly zvonit telefony z Mnichova domů. Tak co nám se tady jako varoutíte? Teď tady ministr říká, Stoiber dá cosi na papír a posílá to důvěrně tajně po Rudolfovi Jindrákovi, který tam tehdy dělal konzula generálního, nám tady, my si sedneme k tomu kanceláři, nějakou poezii nám tam poslal, co bych chtěl. Konečně to dali na papír, jo? Že by se nemohli do té doby, že mohli prostě vytáhnout. A teď dali na papír, že se tady tohle je přijatelný, tohle je nepřijatelný, my tam musíme mít tohleto a takhle vlastně jako to pak začali nad myšlenkama, které jsme do toho dodali my a nad elementama, které do toho dodali. Stoiber s tím, a to je poslední detail, já si říkám důležitý tohle věděl, protože on se tohle nikde do těch detailů neobjevilo. A Němci vyměnili pak, že byl Kastrup, byl první náměstek za SPD, vlastně byl první náměstek Kinkla, tak ho vyměnili, dali tam Petra Hartmana, který dělal úkola, byl vlastně CDU men, aby pod tím nějakým způsobem to kancelářství dělo tohle a začalo se jednat. A teď já vás na chvilku, jinak bohužel už vám vyskočí. Já bych taky chtěl mluvit o pánovi, protože když mluvíte rodiny, já můžu nějakou Krečínovou a kdybych nějaký mluvit. Já prostě k tomu problému, tak já to vidím úplně jinak, než oni. Tak bych byl rád, že kdyby taky nějaký prostor, jo. Mám slovo, jo? Dobrý, fajn. Tak je to. Já bych to mohl říct. Česko-německé deklarace, tak aby bylo jasno, o čem mluvíme, já cituji ten článek 3. Česká strana lituje, že poválečným vyháněním, jakož i nuceným vysílením sudetských Němců z tehdejšího Československa, vyvlastňováním a odnímáním občanství bylo způsobeno mnoho utrpení a křivd nevinným lidem, a to i s ohledem na kolektivní charakter přisuzování viny. Zejména lituje excesů, které byly v rozporu s elementárními humanitárními zásadami i s tehdy platnými právními normy, a nadto lituje, že bylo na základě zákona číslo 115 1946 umožněno nepohlížet na tyto excesy jako na bezprávné a že následkem toho nebyly tyto činy potrestány. Jako můj dojem už v té době, já jsem jako senátor byl vlastně zpravodaj v senátu téhle deklarace, jako byl, že se to rozhodně historického svědomí dotýkalo. Jestli ho to uspokojilo úplně nebo ne, je věc, o které můžeme diskutovat, ale že by jaksi ta deklarace nereflektovala historický svědomí, to se mi nezdálo. Josefe. Já myslím, že je důležité si uvědomit ten proces v kontextu doby a také co ta deklarace mohla být. Určitě nemohla být tím, co od nich chtěl Bohumil Doležal. Ten proces musel trvat dlouho. Ten proces musel probíhat nikoli mezi vládama, ale mezi celými společnostmi. Takže jakékoliv jednání by těch cílů, o nichž mluvil Bohumil Doležal, prostě nemělo šanci dosáhnout. To bylo vzhledem k tomu, o čem mluvil ten posl před týdnem na té konferenci, že na sebe prostě narazily dvě věci, které byly tak zakořeněné v těch společnostech, že prostě nebyla šance pro vyřešení toho problému takto. Co jsme mohli udělat, bylo otevřít prostor, pokusit se nasměrovat to pozitivním směrem, který by vedl k kontaktům, intenzivní spolupráci, k tomu, aby další generace měly základ pro vzájemnou komunikaci. Představa, že obrazně řečeno druhý den po pádu železné opony se ty věci dají dohromady, když ne druhý den, tak druhý rok, abych tady Bohumila nezlobil. Sedmý rok. Ani sedmý rok, ani desátý rok. Ten problém vypadal tak, že kdo pamatuje tu situaci, tak kdyby se nedělalo nic, tak to vedlo spíše k horšímu s těmi mezinárodně politickými důsledky, o nich mluvil Saša. To nebylo jenom na to vstup do Evropské unie, který proběhnul hladce. Při ty asymetrii těch křesťanské demokracie v Německu mohl pro nás vytvořit nesmírně těžkou situaci. Ale když mluvíme o tom, že Kinkl nechtěl zvedat tento problém ve vztahu k nám, tak to myslím, že nebyla jenom jeho opatrnost anebo nechuť to řešit. Myslím, že to souvisí s tím, co mi říkal v tom dlouhém soukromém rozhovoru. Říkal, žádná německá vláda nikdy tento problém ve vztahu k České republice nezvedne. Říkal, já jsem o tom přesvědčen, ale myslím si, že to vycházelo z doktriny Německa. německou vládu jsme museli opíchnout, vůbec o tom začali jednat. To je to, čemu se v diplomacii říká konstruktivní ambiguita. Sice vám řekl jako Kinkel nebo Kohl, že žádná německá vláda to nezvedne, ale žádná německá vláda by současně veřejně neprohlásila, že to nezvedne. To měl vnitřní problém. A to se stalo až tím vykladem. Ano. Já bych chtěl jenom dodat, že ten článek 3 v tom znění, ve kterém jste ho tady přečetl před chvilkou, tak z pohledu právníka je dokonalý. Tam každé slovo má svůj smysl, to jsou slova a výrazy, které jsou váženy na lékárnických váhách. Ať už vezmeme v potaz ten nedokonalý vid, ten, který má vyhánění, on má zdůraznit ten množinový charakter. A pozor, ten text je neprávní, to je politický, historický a etický odstup, respektive etický, politické a historické hodnocení toho, co se vlastně stalo. Výrazy jako vyhánění nebo nucené vysídlení, to jsou výrazy, které se vyskytují v postupimské dohodě. Tam je expulsion a forcible transfer. Tyhle ty dva výrazy tam jsou právě proto, aby oddělili ty události, které nastaly těsně po květnové revoluci do doby konání postupimské konference, která dala vlastně tomu odsunu řád. A právě ten vztah k té deklaraci nebo toho článku 3 vlastně se týká tohoto divokého období, kdy těm excesům docházelo a kdy skutečně bylo způsobeno utrpení nevinným lidem, kteří se zkrátka svezli s tím, co se vlastně potom nazývalo tím nuceným vysídlením. Stejně tak ten odstup nebo to hodnocení toho zákona 115 roku 46, který se jaksi velmi nesprávně nazývá amnestijním zákonem, to má takový nový název, který vlastně v tom článku 3 se říká, že bylo na základě tohoto zákona umožněno pohlížet na tyto excesy jako na excesy, které byly v souladu s právem. To se netýká toho zákona jako takového, to se týká jeho aplikace, to znamená jeho nesprávného používání. A konec konců některé... Tam jste vážil ještě lékárničí, tam je dokonce umožněno nepouhlížet na tyto excesy jako na nesprávné. To znamená, my uznáváme, ano, nebo uznali jsme, ano, v tomto období docházelo ke zločinům, které by snesly srovnání s válečnými zločiny. Ale vlastně tím, že došlo k nesprávné aplikaci a používání toho zákona a k nevůli některé tyto zločiny potrestat, tak vlastně tomu vlastně se ten článek 3 vyjadřuje, že vlastně litujeme, že vlastně tenhle používání tohoto zákona umožnilo to, že tyto činy zůstaly nepotrestány. Tak, rychle zašel, protože Bohužel taky. Já jsem tady menšině, tak já bych začal. Dobrý, není jsme nezávislí, já jsem s jednýma nezávislýma menšině, takže já bych nemohl říct tohleto. Já v zásadě proti té formulaci říkal, že prostě jde o vyjádření lítosti nad utrpením a křivdami, které se staly nevinným lidem v důsledku poválečného vyhnání, ale v kontextu deklarace se nemluví o žádném důsledku. Tam se mluví, že tím poválečným vyhnáním vznikly způsobené utrpení a tak dále. A tím se otevřela cesta k tomu, co tady vzniklo zakrátko poté, když teda tebe vystříhá o tom přesle, prostě ministrkávám, který už úplně prostě drze a nestydatě všude říkal, že česká strana migruje jenom excesů. Jo? A tadyhle ta neurčitost, myslím, ta neurčitost je nepřípustná. Je zapotřebí říct, že je to třeba odsoudit jako celek, což je moje stanovisko, které já tvrdím od začátku až do konce. Jiná věc je, co se s tím dá dělat, jaký mají být důsledky z toho vyvození. Ale tohle konstatování je jednak správný a jednak žádná německá strana nikdy na nic jiného nepřistoupí, protože jako, vážně na to přistupovali, že to není pravda, jako by to bylo, že šlo jenom ve excesy a ne o podstatných věci. Já se to vyžádání Jehu Demonáci 38 nebo ne? Prosím. Já se to Jehu Demonáci 38 nebo ne? Já tady dovolím si taky ocitovat. Jako ta deklarace má několik operativních klauzů. A ta první operativní klauzule, která se hledala těžko, ale jejíž jaksi stopy najdete už v tom Havlově projevu z Karolína, kde Havel prostě říká, že je jasný, kde to zlo původně vzniklo. A v té deklaraci se praví, že obě strany jsou si vědomy, že společná cesta do budoucnosti vyžaduje jasné slovo o minulosti, přičemž příčina, tady, to je ta operativní pravda, přičemž příčina a následek ve sledu událostí nesmějí být takový. No, tak je, proč mi to tam není to, co on se ptal, jak to najdověklo. A druhý, já to vím taky, jo, a v druhém paragrafu německá strana přiznává odpovědnost Německa za jeho roli v historickém vývoji, který vedl k Titovské dohodě z roku 1938 v útěku a vyhánění lidí z československého Polska. A teprve pak následuje ta třetí klauzule, kde česká strana naopak vyjadřuje svoji nutnost. Čili souvislost mezi příčinou a následkem, politování Německa nad tím, co se stalo od Mnichovské dohody dál a politování našeho. Tak teď tady má přednost minister. Ještě se vrátím tady možný, protože to je debata, která v souvislosti s tou deklarací probíhala před 20 lety. A nepochybně je relevantní. My jsme dospěli k textu, který samozřejmě je kompromisem a odráží tlaky, které vnitropolitické tlaky na spolkovou vládu v Německu a vnitropolitickou situaci tady u nás. Já musím říct hloubší, že neexistuje zahraničně politická dohoda mezinárodní, včetně těch právních, závazných, které si každá strana vykládala jinak. Jo, prostě je to tak vždycky. A když se teď bavíme o tom, jak nám zajišťuje bezpečnost Severoatlantická aliance, já ti doporučuji prostudovat článek 5 a dovedu si klidně představit nějaký nedej pánu, neříkejte to na hlas. Ale doporučuji každému si to přečíst a potom pohrát si s těmi slovy tak, jak tady to exponuje kolega Doležal. Prostě každá mezinárodně politická smlouva či deklarace odráží aktuální míru možného, včetně těch nejasností. Ale ta kvalita toho aktu a toho, co se tehdy stalo, souvisí s tím, že otevřela cestu pro to, aby ten proces mohl pokračovat, abychom se jako národy k sobě neotočili zády, vystoupení veřejného Berta Posla a potom kulárního, musím říct, že asi bychom se neshodli ještě pořád na všech slovíčkách, ale to uznání z druhé strany, toho pokroku, ke kterému došlo, je mimořádné. A kdyby to bylo jenom toto, tak je strašně důležité, že jsme toho dosáhli. Kdybych chtěl přeskočit tu laťku, kterou mi už tenkrát Bohouš v novinách vždycky nasazoval, tak pravděpodobně by došlo k katastrofě. Protože ten zahraničně politický akt má nulovou hodnotu, když nestojí na jasném souhlasu a podpoře veřejnosti. A to na obou stranách. Takže taková je realita, ale bohužel tak funguje zahraniční politika, možná bohu dík, že nějakou nedosáhli ničeho. Státy se obyčejně nedohadují o tom, čem souhlasejí, ale o tom, čem nesouhlasejí. Za nepotřebují dohadovat, ale já jenom dvě věty. Když se na něčem dohodnou ty státy, tak pak s tím souhlasejí na tom, na čem se dohodli. Jo. A to je smysl těch dohod. Dohody se dělají takový, aby s tím ty státy potom mohly souhlasit. Jiný přístup ty věci se dělají dohody s kterou ty každý. Když si stejně každý vykládá, protože to odmírá vrádokořát, to je naprosto cynismu v zahraniční politice. A druhá věc, kterou jsem chtěl říct, tadyhle ty dva volby, který teď vyřešení, ty říkám, že prostě se to proti tím otevřela cesta, aby se o tom dalo mluvit s Řeckým a Němcem a pěkně prosvětlovali. My jsme tam smíření mluvili s lidma ze sudetoměnecké strany a ty, co se na tom podíleli, to nebyly žádný nuly. Jo, to byl předseda Gemeinde, Volmar Gaber, jo, Selige Gemeinde sociální demokraté německý, předseda Ackermann Gemeinde Franz Holberg, jo, předseda Sudetendeutsche, teda do ředitele Sudetendeutsche sociální Wolfgang Ingerter a tyhle ty a doktor Rudolf Virk, teda Ackermann Gemeinde, tyhle ty lidi jako tam by nebyl problém se o těchto formulací s nima dohodnout. A já nechápu jenom, proč se to muselo dohadovat s Němcem, aby to nemá žádný smysl. Jo, smysl by mělo se dohodnout s nima. To je ale, nezlobte se, bohužel, to je skutečně jaksi rovné konstatování, že jaksi s událostmi druhé světové války této zemi nemělo Německo nic společného. To je a historické a... Jak to? No, to jsem třeba zabývat vším. A proč? Když tady se mluví jako o Mnichově a o světové válce, tak prostě o tom, co bylo po válce. Na obojí bychom se s nima byli shodli. Čili nebylo to tak těžké. Jenom tohle jsem řekl. Dobře, já nechci si uzurpovat příliš mnoho času, dám slovo panu doktoru Horákovi, pak dám slovo Sašovi a pak, protože to je vždycky zvykem při debatách v této místnosti, dám slovo také divákům, včetně těch, kteří přijímají. A děkuji. Jenom dvě poznámky. Pan ministr řekl naprosto přesně. Deklarace je politický dokument. A jako takový musel být prodatelný i dovnitř každé z těch stran, proto tam zákonitě musí docházet k rozdílné interpretaci. Kdyby to byl právní dokument, kdyby to byla smlouva, tak tam je vždycky takový trik, měli prostě nechat, aby takový špinavosti dal placen Stalin, který mu vytoval z dušeho. Tím prostě ten Západ se zbytečně zaplet do věcí, do kterých se zaplivat nemohl. Já chápu, že to prostě v tom roce 1990 bylo strašně těžké něco rozumného prosadit, ale já jsem vždycky měl takový dojem, třeba u Václava Klause. Václav Klaus dovedl v roce 1992, a tohle já si na něm dodnes vážím, prosadit rozdělení Československa, proti kterému bylo proti 90% Čechů. A dokázal to prosadit. Já věřím, že by byl schopný, když se toho byl včas, ale možná se toho byl nějakou výborní v roce 1993, že by byl s tou autoritou, kterou tenkrát měl, schopen prosadit i tohle. Pro jeho, tak si pro spravedlnost a pro jeho částečnou spravedlnost třeba říct, že tenkrát mu zarazila nový ODA. Tak to já musím vyvinit kolegu Žantovského a ODA. Já jsem se zásadním způsobem proti tomu postavil. Proti tomu neřešení. Tak a zásadním způsobem jsem se proti tomu postavil, protože z důvodu, které jsem před chvíli řekl, v okamžiku, kdy bychom se do toho pustili, tak by to dopadlo mnohem hůř, než byl ten výchozí bod, se všemi důsledky, které by to mělo pro náš vstup do Evropské unie, do Severoatlantické aliance a tak dále. Teď tady musíme si, to bychom se s tou historií nikam nedostali. To jako, ne, ale prostě musíme se za každou cenu vyhnout toho, čemu se říká historický přístup. Česko-německá deklarace byla podepsána 21. ledna 1997. Je to tak, jo? Ano. Já jsem vstoupil do dohody v únoru 1997. Jo? Nemůžete mě ani náhodou, ani omylem. Ani já ne? Já jsem vůbec nemluvil o panu Čertovským, taky to tady nepadlo, já jsem mluvil o DA. Ale když se koho jmenovat, tak by říkala Martinka Krouba Kalvoda. Jo, ty už tam byli tenkrát. Ty už tam byli. Tak, teď Saša a pak... Já jsem na poslouchal zas. Ne, já si jako myslím, že nejde takhle, protože samozřejmě výstup debatu historickou, jak tady mluvil Doležal, teď říkal i o Churchillovi, ale nelze prostě moralizovat mezistátní stát takovým způsobem. Já si myslím, že i není možný to maximum klást, aby prostě lidi dvou národů, kteří si něco zažili, měli identický pohled prostě na každou jednotlivou jednotlivost, prostě není možný. Jako test, jako prostě nárok prostě na jednu učebnici evropské historie pro všechny základní školy. A si nedopadne dobře. A tady nešlo o Ackermann, kdy mají jde, nebo Zeliger, kdy mají jde, s těma jsme si rozuměli, tady šlo přeci o Lanzmanča, tady byl křik z polia od pana Šinákla, slovo genocida, samozřejmě genocida nebyla, ale Felix Ermakora jako právník slovenského našlapšáku, o tom to napsal prostě celou knihu. Čili to jsou přesně ty důvody, proč jsme to museli řešit se spolkovou vládou. Protože ze Sudeťákama my jsme se dostali do slepý uličky, s kterým prostě nebylo řešení. Protože jsme to museli diskutovat s Lanzmanšaftem, Zeliger, Gemeinde, Ackermann, Gemeinde, to byly velmi odstaveny. A já, že jo, jako jsem strávil roka půl v Plzeň po Vinicích, u nás v Sudetech, po lesích s Hartmanem, kdy myslím si, že měl jeden z dalších jakoby impulzů, který si donutili tu německou vládu se o to starat, bylo, že vlastně jsme přišli tehdy s návrhem, že zálohového odškodnění. Prostě dáme do parlamentu návrh, prostě jsou to oběti, který prostě tady jako už za 5 let nebudou, čili je naprosto nefér, kdyby prostě oni nedostali to, co dostali jejich kolegové, jo, přeživšího holocaust, jo, z ostatních evropských zemí. Čili dobrý, prostě německá strana neohotá, tak my to prostě uděláme sami, jo. To byl mimochodem velký impuls, jako aby otevřel Německo vlastně tu debatu, že jo, protože... To byl ten konečný impuls. V okamžiku, když my jsme se rozhodli, sice já jsem to nazval zálohové odškodnění, ale bylo zjevné, že toto je to odškodnění, že nic jiného už v zásadě se nestane, jo, tak Němci najednou měli v ruce skutečně rozhavený míč, jo, a to povedlo potom k rozhodnutí kancléře do rychlého dokončení. A to je mimochodem, jenom abych to dopověděl, no ne, tak jako já si chci, to nám si Němci přeci nikdy nemohli dát, to nám nikdy nemohli dát. Přeci by bylo nefér, aby to řešila česká strana, prostě když jako ve vztahu prostě Polákům a dalším to řešili Němci. No. Museli jsme to řešit, protože německého podle mě prostě to, jak ty vztahy prostě vypadají předtím, jak vypadají předtím, jak vypadají dneska. Naprosto jasný důkaz toho, že to prostě zafungovalo a má to pohromnou cenu. Já jsem vám a jenom prostě jako nenaskakovat na tyhle genocidy, to je samozřejmě cesta svatý. Já se zeptám ještě na jednu věc. My jsme dlouho ještě na Hradě a kolem slovensko-německé smlouvy jako měli takovou stydlivost o těch věcech, jak si mluvit mezinárodně. Pořád jsme si mysleli, že to nějak jako domluvíme tohle, že to špinavý právo se nebude jaksi brát venku. Co myslíte, Michale? Česko-německý. A teprve v průběhu vyjednávání Česko-německé deklarace vy v některých mediálních vystoupeních, ale i diplomaticky, já si pamatuju, že já jsem měl jaksi nějaký úkoly ve Washingtonu jako o tom mluvit, jste vlastně jakoby se rozhodli internacionalizovat ten problém. Bylo to jako vědomý, úmyslný? Ten problém má ještě jiný kontext. Saša ho načnul, ale já bych ho rád dopověděl, že v okamžiku, když se začalo dělit Československo, tak jsme cítili z německé strany, že chtějí si počkat. Ale to nebylo jenom otázka počkat si, že budeme menší stát a že se snadněji necháme někam dotlačit. Ten problém, aspoň v některých kruzích, se začala zvedat generálně legitimita Versajské smlouvy, která vytvořila Československo a pád rozdělení Československa začal být pro některé dokladem toho, že to bylo od samého začátku špatně, jak vznikly první hranice Československa. A že teď jakoby dalo cestou toho fondu, že, do kterého česká strana vložila menší částku, Německa daleko větší, a z toho fondu se prostě udělali výplaty obětem holokaustu, který tady nic nedostali, ale zároveň se z toho financovali projekty, které byly ve prospěch sudeckých Němců s tím, že sudetští Němci za dob studené války dostali daleko víc odškodnění, než jakýkoliv přeživší tady koncentrační tábor. Čili česká strana do toho fondu vložila taky peníze. A je to něco úplně jiného, ale je tady takový ten makrohistorický moment. Nezlobte se, když to jako zní trošku jako hyperrealisticky, že prostě Německo v důsledku prohrané války se stalo nejbohatší prostě zemí na tomto kontinentě, zatímco Československo v důsledku vyhrané války jak si prodělalo 40 let devastace. To není... Jo, a teď je otázka, jestli je to důsledek toho, jak jsou Němci dobrý, nebo jaký jsme není do lenti, jo. A to by se dalo polarizovat, ale skutečně by se to muselo srovnávat se situací hospodářskou Československa před druhou světovou válkou a Německa před druhou světovou válkou. To jsou reální... Reální souvislosti. Takže se dostali k takových rtýmu, jo, kdybychom si tak možná. A zastavíme, prosím pěkně, kdo se hlásí o slovo? Já nemusím být hlásí, ale Karel Schwarzer. Dvě malé poznámky. To je historie. První setkání s Hansem Neuberem a spol měl už Čárka a Petr Pýtha. Si pamatuju. Tam došlo do která silných jednání, nicméně projev celého toho dne, ale uvědomte si ještě jednu věc. Tu čtvrnou asymetričnost těch potenciálních nároků obou stran. Když vám umřel dědeček Osvětimi, tak už ty pravnuci určitě se stává předmětem historie. Když ale jste měli na jednu možnost, jako že vás dědeček na nějaký barák v Bavorsku nebo v Dánsku nebo kdekoliv, tady by se neodržela možnost přivodit to žádné. Jste, kdo by to neudělal, tak zvedne ruku. To je strašná symetrie a další důvod, co to muselo řešit. A ne kvůli soudu v Německu nebo mezinárodní, důsledně řídili tím, co byli povinní, jako by tyhle ty nároky odmítat, ale kvůli soudu tady u nás doma. Jo, při jejich míře fungování nebo nefungování, zejména to klíčení. Já bych jenom prostě, aby se několik nehozírovalo Světímí. Mně to připadá jako trošku demagogie, protože samozřejmě holokaust a prostě německý zločiny za války byly strašnější, než to, co prováděli tady Němci, ale to, co tady, to, co jsme prováděli my se sudetskýma Němcema, ale bylo to taky hnusný, to jsme prováděli se sudetskýma Němcema menší, protože jsme menší národ, a protože to bylo menší, tak prostě taky to, co my bychom, čem bychom měli projevit dobrou vůli a co se na nás, co od nás je jak se historie ale daleko míň. V tuto chvíli musíme řečeno nic, protože ta věc, to je jediná věc, kterou tady souhlasím, ta věc je mrtvá prostě. Ta věc je mrtvá, protože sudetští Němci už prakticky neexistují. Ta věc je vyřízená a je tu jenom otázka národního svědomí, která se musí řešit příští desetiletí. Ale prosil bych, aby se to nebralo tak, že prostě vzhledem k tomu, že tady bylo osvětí, tak by nemusíme dělat vůbec něco, není pravda. Tak, ale přece z té deklarace něco zešlo z ní Česko-německý fórum, zešel z ní Česko-německý fond, to jsou fondy a prostředí, které poskytují jaksi prostor pro reflexi toho historického svědomí a to, co si žádáte, a na druhé straně je asi dobře, že ten politický problém, to je mrtvé, jak říkáte, protože to je jaksi trochu ideál jednání mezi ta odrážela vztahy Spolkové republiky s komunistickým státem. Přesně takové. To odrážela ty formulace, tak ty problémy, které se tam jakoby zmínily, ale mnoho problémů se tam vůbec nezmínilo. Proto se dojednávala ta smlouva Dinsbier-Genscher v roce 1992, která měla odrážet novou realitu přátelství dvou demokratických států. Tak. Musím říct k tomu jednání 4+2, že já jsem v té době jako opoziční, řekněme, politik kritizoval ministra Dinsbiera, že si nevymohl jednání při příležitosti 4+2. To je to, o čem jste se zmínil. Ale z dnešního pohledu, z pohledu doby, kdy já jsem převzal ten úřad, musím říct, že to nebylo srovnatelné s polským problémem a v žádném případě to nebylo dosažitelné. Ten polský problém, aby bylo jasné, se týkal hranice. Polsko bylo Stalinem na základě Jalské dohody, zvezené postupně, posunuto o 300 km na západ. Polská území členil Stalin do Sovětského svazu, ty lidi vyhnal a přidělil Polákům obdobné území na úkor historických německých území. Tak to bylo. Zvířka Stalina to byl úžasný machiavelistický koncept, nejenom se zmocnil polských území, na druhou stranu připoutal Polsko, doufal, na věky k Rusku, kde bylo jediným garantem těchto hranic. Jedná se o velká území. Když jste mluvil o tom, že z Polska byli vyhnaní sudetští Němci, ne, z Polska byli vyhnaní ti Němci, kteří tam bydleli a bydleli v Německu. Po celou dobu, bydleli v německé říši, po celou dobu. Takže to je jiná věc. A musím říct, že z dnešních vzpomínek je zjevné těch účastníků, že Kolovy museli skutečně popadlýho za ruku všichni účastníci toho 4+2 a vedl, protože to odmítal podepsat a sám říkal, že nechtěl být kancléřem, který se vzdá třetiny německého území. Jo? Ryze německého historického území. Čili ten polský problém byl zcela jiný, naprosto zásadní, pro Poláky, pro vítězné mocnosti. My s tím, já nechci ten problém, o kterém mluvil Bohoš Doležal, snižovat, ale vzhledem k ohromnosti toho problému, kterého se týkal ten polský problém, tak ty naše věci nikdo by nás nepustil. No, já bych k tomu substantivně taky chtěl něco dodat. Já přes tím letím naprosto, my jsme to testovali tenkrát, jo. Nebylo realistický, aby jsme byli, ale to neznamená, že jsme o tom tenkrát nemluvili, nebo že o tom Havel nemluvil s Dušem, že jsme o tom nemluvili s Bejkem, když tady byl na návštěvě a já bych, a hledali jsme od nich nějaké ujištění, že jak si budou, jak si taky brát v úvahu naše zájmy v těch jednáních jako strana těch rozhovorů 4+2 a myslím, že se nám to vrátilo v tom, co říkal Saša o Hofrukovi a o celkem americký solidní podpoře v těch... Saša kroutí hlavou? No ne, takhle, on byl prostě potřeboval být čistý stůl, aby protlačil to, co dostal za úkol od Clintona protlačit, jo. To znamená, sledoval zájem, aby mu nikdo na stejný pár právníci neříkali, že tady Čechy má velký problém s Německem. Jo? Myslím si, že o víc jako nešlo. Ono to vůbec, tam my jsme si poukázali na to v průběhu, kdy vyjednávání žádali o deklaraci, průběžně o nějakou podporu internacionalismu. kdy vlastně se žádali souhlas prostě postoje posvětit. Testovali jsme taky mimochodem ten výkop, a ověřili jsme si znovu, že to není úplně jednoduchý s tím výkopem. To, co my jsme chtěli, ten extrud, tak ani Britové ho nikdy vlastně nedali. Vláda jeho veličenstva přecítila. Ten extrud jako je buď od prvopočátku, teda od momentu podpisu neplatila, anebo od teďka, jako my se dohodujeme. A ten extrud je jako od toho podpisu neplatila ani vteřinu a to i proti Briti, že vláda jeho veličenstva přeci nemohla nikdy být jako tak náměsíčná, aby podepsala něco, královna co, jako nikdy neplatila. No ne, ten problém Československá, potom Česká republika se dostala do této zvláštní právnické situace, to byl psychologické právo na Beneše. A takhle se to prolítlo do naší právní doktriny. A potom už si nešlo nic dělat, že na to navazovaly další dokumenty, smlouvy, prohlášení i civilní akty. A proto došlo k této zlepšení. Čili my jsme si vlastně na internacionalizaci ověřovali, že vlastně všechno má jako svý meze. A znovu, když to s těmi Němcima, s jejich vládou, neuděláme nějakou dohodu, tak už nás budou mít za chvíli plný zuby i v Londýně nebo všechno, co nás tím formou travuje. A odkládat to, neřešit to, aby jsme narazili možná jednou. A i tady tam budeme muset končit, dáme poslední slovo k otázce panu Šinákovi. Tak jenom otázka. Ano. Když dovolíte, já bych jenom pár postřelil, aby budu stát za to, to nezaznělo. Já to vrátím z té politické roviny do občanské roviny. Musím se ohradit, ale dovolím, že genocidu na smrti. Holokaust jmenujeme židovské genocidu, který nebyl dotažený do konce. Ale sudetští jsou podle mezinárodního práva čisté genocidu, které bylo dotažené do konce. A jenom připomínám slova Emila Arky. Naše neštěstí začalo rozpadat na Rakousko-Uherska a Mnichov začal rokem 1918. Trošku něčem jinému. Sám jsem dopis panu Vyskuděrovi. Já vás tady přeruším, jo? Ne, já vás musím přerušit, že tady, jak si směšujeme základní pojmy, jo? Genocidium podle mezinárodního práva je úmyslná akce k vyhlazení cizího národa. A ať říkáme... Etnika, ta u nás proběhla, ale na to existují mezinárodní studie, uznávaných právníků mezinárodního soudního práva. Tady je odborný stát, kde jsou tam dvě podmínky. To možno určitý čin kvalifikovat jako organizaci. Za prvé, že ten čin byl spáchán systematicky, ale velmi úsilím. A za druhé, že byl podnícen státem. Ano, zařízení státu, to vidíte. A vy to máte v dobu. Ne, vy tady, pane Šinágo, vy směšujete něco, o čem, jak si se dá diskutovat, jestli to byla etnická čistka. Ne, etnická čistka nebo vyvraždění etnika. Genocidium je vyvraždění etnika. A postupně vymírali, že ztratili domov. Ale vymírali, bohužel vymřeme stejně všichni, ať ztratíme domov nebo ne, jo. To je, ne, genocidium není v tomto případě správný pojem a nikdy na to žádná česká vláda nemůže. To je podstatná. Mluvíme, že to je dobrý. Rumunsko je tam ze zpátky, bývalý se vyhlásil o odevřehnání, Maďarsku to též, jsou tam dojazyční města a vesnice. Já jsem dneska napsal dopis ministru Vyskuděrovi, jestli by se vlastně viděl o vyhlášení dne vyhnaní, to je vybalovský v Německu, teď uznaný, a neudělal nic. Takže to se mi si nejvíc vypovídá o tom, jaký vztah tady v civilních občanů máme. To nejsou Němci, to nejsou Češi, to je nádherná symbióza bohemiána o těch staletí, co tady unášeli. Zítra to má zhodnotit poslední revoluce, to řadu 50% HDP. Za Československo. Není způsobáno názvu, co nám všechno udělali. Co nám dělali? Lidi vlastně dělali. Já myslím, že to je další proud diskuze, který by asi nikam nevedl. Já myslím, pane Šináko, že se tady Já myslím, že jestli si můžu dovolit dvěma větama zrekapitulovat a můžeme pokračovat chvíli jaksi v kuloárech. Shodujeme se asi na tom, že Česko-německá deklarace byl významný krok. Shodujeme se na tom, že ta otázka, kterou se tehdy snažila řešit, už dneska není tak palčivá, jako byla před těmi 20 lety a někteří z nás si myslí, že to je také a možná hodně díky tomu, že se podařilo tu deklaraci uzavřít a shodujeme si na tom, že ta otázka historického svědomí se nedá žádnou deklarací uzavřít a že je třeba o ní mluvit dál a budeme. Mohu tak? Určitě. Já patřím ale přesto vám děkujeme, děkujeme panu ministru Želencovi, děkujeme Sašovi Vondrovi, panu ministrovi Vondrovi, děkujeme panu doktoru Horákovi. Karle, ty jsi chtěl ještě něco dodat? Ano, poznámku paní, když jdeme, proč je to diskuzi došlo porážení Václava Klauzy, jen on vlastně dlouho je. Já se pamatuju, že v té době Karbalský ministerský předseda Švazem pohášoval hlasitě, co všechno naší dílení krajenou od nás dostanou. Takže tím tady to nevětlosti a tak dále. Což tady je způsoben taky jistou neboli. Já jsem přesně v Míšově předsel a právě poslouchají, co tady pohášujete, nikdy nebude. Já vám něco řekl, nejsem poznamenány, že to vysvětším vás. Ale to říkáte, že mi vysvětšáte zase na posto nebožné. Protože chcete, pokud přijdete do kuši nějaká význam, já vím, jak to znám. A díky to ta otázka, když přijde, když se setkám otázku, a my to ze všechno znám. Tak mi to bude jasné. That's it, that's it, that's it, that's it, that's it, that's it,